Dobrý den, jmenuji se Jitka Laliková-Šarclová a pracuji jako fyzioterapeutka ve své ordinaci Fyzioterapie pro vás, tady na Praze 8 Kobylisích. Fyzioterapii jsem studovala v magisterském programu na Fakultě tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy v letech 1998 až 2003. McKenzie metodě, kterou také nazýváme mechanická diagnostika a terapie, neboli MDT, jsem se začala vzdělávat na podzim roku 2007. O 2 roky později jsem složila McKenzie certifikovanou mezinárodní zkoušku, která mě opravňuje používat titul CERT MDT. Pro úspěšnost této metody je nutný aktivní přístup pacienta, tedy jeho aktivní spolupráce na léčbě. Rozhovor, který uvidíte, je natočen s pánem, kterého jsem léčila dle postupu McKenzie metody. Pan Popek přišel na fyzioterapii s bolestmi pederní páteři a do levé dolní končetiny, které se šířily po zadní straně levé nohy až dolů. Zároveň měl pocity mravenčení a neustálé nutkání na močení, které ho omezovalo ve spánku. Fyzioterapie probíhala po dobu 2 měsíců a byla ukončena v momentu, kdy byl pán bez obtíží a neměl žádná omezení. Pane Popko, jaké je vaše povolání? Já jsem výtvarník. A v jaké poloze pracujete? Převážně v sedě u stolu, takže to je moje náplň. Tak kolik hodin sedíte u toho stolu? No, takových 6, 7, 8. Dřív to bylo i víc podstatně, ale teď už ne. A nějaké koníčky máte? V podstatě tu práci, takže to je jediný. A kdy se vám začaly objevovat problémy s páteří? Tak první se mi začaly objevovat někdy kolem 18 roku a to bylo bolesti krční páteře a hlavně hlavy od té krční páteře. No a ty bolesti bederní, ty začaly vlastně někdy kolem 34. roku a asi po ročních rehabilitacích jsem nakonec skončil na operaci plotínky. Kdy jste měl bolest nebo obtíže? Bolesti šly do pravé nohy od bederní páteře přímo až dolů. Po té zadní straně? Po zadní straně takový nepříjemný bodavý bolesti jako nůž, když tam projde. No a bohužel rehabilitace na to nepomáhala vůbec, takže nakonec mi doporučili operaci. Měl jste ještě nějaké jiné obtíže, které bodavé bolesti do nohy, tak bolestem za? No, v podstatě ne, jenom tohle to. Takhle ještě, to proč jsem pak šel vlastně až na operaci, bylo, že jsem tu nohu přestával cítit. Že byla jako nemomak. Necítil jsem ten dotek, jo, třeba, takže tak, no. Mohl jsem chodit, jako to nebylo, že bych ji nemohl úplně ovládat, ale prostě cítil jsem tam takový mravenčení, až jako necitlivost na dotek. No. Takže pak mě vzali hned a šel jsem hned. A operovala vám teda plotínku L5-17? Ano. A jaký to měl efekt ta operace? Operace měla efekt vynikající, protože tato bolest zmizela prakticky hned. A ta necitlivost taky. Takže jako v podstatě řekl bych, že jako 100% úspěch s tím, že akorát teda jsem musel rehabilitovat velmi dlouho, než se to vrátilo do úplný provozuschopné činnosti, tak to trvalo skoro 2 roky rehabilitací, cvičení a tak. Ale pracovat jsem mohl začít tak už po asi 5-6 měsících. A po té operaci se vám objevily nějaké komplikace? Jaké byly? A po té operaci jako tohle ty potíže s tou bolestí noh a necity to jako zmizelo, ale objevily se mi potíže taky hned po té operaci ještě v nemocnici a sice urologický, s tím, že jsem měl potíže s mučením a
neustálý jako pocit, že musíte jít na toaletu. Malou. A bohužel tohle to trvalo asi tak 2 roky, než to vymizelo, ale zároveň jsem teda musel na urologii, kde teda mi provedli různá vyšetření, jestli nemám nějakou jinou nemoc. Výsledkem toho všeho bylo, že jsem zdravý, akorát tam je drážděný močový měchýř a od nervu. Takže jako hypotéza byla, že to je nějakým způsobem souvisí s tou operací. A takže se léčil lékama. A je fakt, že asi po těch 2 letech to vymizelo a dalo mi to nějakou pokoj. A vrátilo se to někdy? A vrátilo se mi to asi po těch 15 letech. Jako intenzivně. Občas jsem to cítil i během té doby, ale nebylo to tak nesnesitelné nebo nepříjemné, jako když se to vrátilo po těch 15 letech, kdy teda jako jsem to měl pořád. 24 hodin denně jste měl pocit jako nucení na učení. Tak, pořád, přestože jsem zrovna odešel z toalety, tak stále pocit, jako, že potřebujete jít na záchod. A nejhorší to bylo v noci, kdy se to probíralo jako absolutně nejhorší činnosti, že mi to nenechalo vůbec spát. Takže velmi nepříjemná záležitost. A měl jste, když se vrátili ty urologické obtíže, objevily se zároveň s tím i nějaké jiné? Prostě zpátky, bolest zád? Takhle, ty bolesti zád po té operaci se mi občas vracívaly, ale nebyly už někdy tak intenzivní jako před tou operací a většinou, nebo vždycky po nějaké době, 14 dnech, 3 týdnech rehabilitací a cvičení mi přestaly. Takže jako to bylo i teď, jak se mi před těmi 2 lety vrátily tyhle ty urologické potíže, tak to taky jako samozřejmě jsem mýval, ale ty vždycky zmizely po nějaké době. Rehabilitace, protože jsem vždycky chodil na rehabilitace, jo, odborný, ale tenhle ten pocit zůstával stále. Takže se to řešilo zase lékama. A před loni jste znovu šel na fyzioterapii, tam jste byl poslán kvůli urologickým obtížím, ale kvůli bolestem zád a levé nohy. Ano. Kde jste měl bolesti do té levé nohy? No takhle zezadu, po zadní straně a prakticky to probíhalo zase až dolů a takový brnění, prevenční. V prstech nebo v celé? V celý noze. A zároveň přitom byly bolesti zároveň. Bederní páteř. A pamatujete si, co to způsobilo, tyhle obtíže, těch zád tady té nohy? No, to si úplně přesně nepamatuju. Myslím si, že jako jsem to přetáhl s prací, že jako to nebylo žádným prudkým pohybem, nebo spíš si myslím, že to bylo přetížení, že jsem dlouho a špatně seděl u stolu. Takže myslím si, že tím jsem si to zase způsobil. Dobře. Omezovaly vás něčem ty bolesti v zádech a ty obtíže s levou nohou a s tím močením, než jste začal fyzioterapii? No, ty bolesti, že jo, tak člověk už je to zvyklý, takže zase až tak moc ne, protože jsem vždycky přestal pracovat na nějakou dobu a léčil to, takže jsem se léčil v leže na přívání dečky, to bylo rehabilitace a to pomáhalo. Takže jako, no, nemůžete jezdit na kole a takovýhle věci. Co ještě jste nemohl, co byste rád dělal v té době? Přesně. Do kina jsem nemohl třeba, nebo prostě takovýhle ty činnosti, kde musíte sedět, tak to jsem omezil na nulu. Takže práce, jízda na kole, návštěvy kin, divadel, tak to
nepadá v úvahu. A vy pracujete doma, takže si vlastně ulevíte podle potřeby. Když můžete, pracujete, když to nejde, tak bylo tak začnete. A tak to dělám celých těch 16 let od operace, že? Takže tak. A loni jste měl jinou fyzioterapii než doposud, než do té doby. Přišel jste ke mně na cvičení, na fyzioterapii podle McKinsey metody. Jaký to mělo efekt? No mělo to nová fyzioterapie. Efekt vynikající, že vlastně jsem tam nešel s tím, že bych potřeboval pomoc od těch urologických potíží, protože na ty jsem chodil na urologii, ale že jsem měl se tyhle ty bolesti od vedení páteře, tak jako pomohlo to, ale vedlejší efekt byl, že mi prakticky zmizely tyhle ty potíže urologické. Během 2 dnů jsem o nich nevěděl, mohl jsem spát. A byla to hrozná úleva po těch letech s těma problémy, s těmito problémy. A ty urologické obtíže se vrátily? Nebo? Od té doby zatím ne, a už je to rok. Takže úžasný. A pamatujete si, kolik fyzioterapií jste měl? Mám pocit, že to bylo 6 nebo 8, to už přesně nevím. Dobře, a ty bolesti v zádech a do té nohy, tak jste se taky zbavil? Těch jsem se zbavil a když mě to chytne, což občas se mi stane, tak se mi nepotřebuji už jít na rehabilitace, ale stačí to odcvičit sám doma. A prací se vám bolesti do nohy nebo v zádech? V zádech a občas do nohy. Ale říkám, dřív jsem prostě strávil týden na lůžku, s tím, že jsem pak chodil na rehabilitace. Tentokrát jsem schopen tam během 2 dnů rozhýbat, rozcvičit, což mi přijde tak jako velice dobrý. A sám to znamená. A sám, bez prášku. Tak zároveň jsme cvičili i s krční páteří, i když jste si hlavně stěžoval na bolesti hlavy nebo krční páteře, tak jste cítil, že ta hybnost páteře krční je omezená, že se od těch zhruba 18 let, kdy nás bolesti hlavy začaly trápit, tak že se můžete podívat nad sebe, Musím se zaklonit. Takže na to mi to pomohlo velice, protože prakticky do těch 18 jsem měl stuhlej krk. A sice jsem dělal různá cvičení na krk, ale ne ty záklonový. A když, tak mi to nešlo. A touto metodou se mi to podařilo rozhejbat. A problém s tou krční páteří jsem měl, že mě tak několikrát do roka to chytlo, že jsem měl velký bolesti hlavy. A řešil jsem to vždycky léky. A ty pomohly. A teďko to řeším, že si zacvičím, musím brát léky a prakticky rok jsem neměl žádnou příhodu s hlavou. Žádné bolesti hlavy. Žádné bolesti a hlavně konečně můžu jezdit na kole, takže nemám hlavu na křivo, ale jsem zakleněný, což je docela dobrý přínos. Až se mohu plavat hlavou nahoru a ne do vody. Takže jako řekl, že mi to velice prospělo. Ještě jste se vrátil na nějaké činnosti, kterou jste nemohl přímo provádět? No prakticky jako já docela rád jezdím na kole a to mi to znemožňovalo, že jsem nemohl, nebo takhle jezdil jsem s hlavou na křivo, což občas mě z toho bolelo teda šíleně. A tak jako teď jezdím po hodě. Tak na to mi to pomohlo velmi. Cítíte při práci nějaké omezení ještě? To věřím, že ne, ale je fakt, že ta hlava mě při práci neomezovala ani předtím. To prostě bylo, že občas mi to vzalo, chytlo, bolelo, ale to mi zase tak nevadilo na práci.
Říká, prášek to spravil, do hodinky jsem to po bolestech. A teď teda už jsem rok nemusel brát prášek. Uvidíme, jak to bude dál. Jak často si cvičíte v současné době? Teď cvičím pravidelně každý ráno a občas i přes den, když to zvládnu, a večer. Ale teda večer už ne úplně pravidelně. Takže jako ráno vždycky. A cvičíte zároveň teda na tu krční páteř a zároveň na záda? Zároveň na záda i na krční páteř, ale k tomu si teda přidáváme ty různý rotační cviky a posilovací. Takže to. A snažíte se sedět správně? Snažím, pokud to jde, samozřejmě, že někdy mi to ujede, ale tak jo, řekl, že. A když se vám vrátí ta bolest v těch zádech, tak co to způsobí? No málo kdy nějaký blbý pohyb, protože na to jsem opatrný, nebo nezvedám těžké věci, že jo, tou pákou, ale takovým tím správným způsobem jako pokrčení kolem. Většinou si myslím, že mě to způsobí to, že jako to přeženu s tou prací. Že sedím moc dlouho, nebo moc nakřivo, nebo prostě se to nehlídám, že jo. Takže myslím si, že je to většinou od toho sezení blbý. Dobře, ale tím cvičením to potom dáte? Zatím to dávám dohromady cvičení, což mi přijde dobrý. Chtěl byste k tomu něco dodat, k tomu cvičení? No, snad jen to, že jako mi to velice pomohlo, ať jsem teda jako tomu ze začátku moc nevěřil. A doporučuji to. Mě to vyřešilo ten problém, ten urologický 100%, a to byla velmi nepříjemná záležitost, že, kterou bych teda nikomu nepřál. A od toho mám teda klid. To je takový bonus k tomu, že teda jsem schopen sám léčit případní ataky, bolesti, že jo, té bedenní páteře. Což dřív jsem teda byl vždycky odkázaný na to, že jsem musel docházet na rehabilitaci a to mi odpadlo zatím. Doufám, že to bude taky nadále.